Takže čau lidi, tady já vítám vás u mého videa, které je taková informačka. Ano, a toto video dám jako hlavní pro ty odběratele, pro ty uživatele, který ještě nejsou mý odběratele, takže se asi na tohle díváte teď, kdo mě nezná. Tak abych se představil, takže já jsem Oli, bydlím v Praze a to budu točit prank cally, vlogy a skeče a i gaming. No ale tuhle informačku nedělám kvůli tomu, abyste mě spoznali, to se podívejte na první video. Ale dělám ji kvůli tomu, že jsem se založil herní, ale i tenhle kanál. A jak to teda je, říkal jsem to v tom prvním díle nebo v tom druhém, asi v prvním díle těch simíků, že bych prostě chtěl zrušit ten kanál. No ale co se stalo? Zjistil jsem, že když chci zrušit kanál, tak budu muset zrušit i Gmail a i všechno, co je od Google. No ale já už jsem si na tenhle Gmail, který tam mám, už jsem si založil hodně her. A co by se stalo? Nic, prostě už to nefungovalo. Chodili by mi tam třeba nějaký hesla, ale já bych to nedostával, protože by ten e-mail neexistoval. No takže jsem se rozhodl, že to prostě ten kanál nechám, ale už na něm nebudu aktivní, ano. Takže to je asi všechno k téhle témě. No ale pak jsem vám chtěl ještě říct jednu věc, že teď jste si mohli všimnout, že jsem 2 videa vydal teď za sebou ze simíku a už dlouho jsem netočil normální video, jako nehru, ale nějaký vlog. No jo, tak jsem se to chtěl napravit a teď tenhle týden bych chtěl natočit nějaký vlog a příští týden bych chtěl natočit i simíky za prvé, ale i bych si chtěl koupit, no vlastně já už ji skoro mám koupenou, ale nějak ještě na to šetřím, bych si chtěl koupit hru, která se jmenuje Stranded Deep. A je to o takovém trosečníkovi, který, je to o milionáři, který si letí letadlem soukromým a najednou nějaký turbulence a něco do něj nabourá, nebo já nevím, já jsem to moc nečet, co to je, ale viděl jsem pár let's playů. No, prostě do něj něco nabourá, on spadne na břeh, on spadne do vody a dopluje na břeh nějakým člunem. A tam musíte přežít. A čím díl přežijete, tak tím jste lepší. Já nevím, je tam nějaký maximální počet dnů? Já nevím, to jsem ještě nehrál, už jsem se ještě takhle. Vůbec jsem si o tom nečet a chtěl bych to s váma zkusit. Tak mi dolů do komentářů napište, jestli je už to ohraná hra, je to docela nová, je to asi v lednu se to vydalo, ale je to pořád nějaká začáteční verze, tak já nevím, asi se tam pak budou dávat ty updaty, tak podle mě stojí to málo, tak bych si to mohl koupit, jo. Takže očekávejte příští týden let's play ze simíku a i z Stranded Deep. A tenhle týden očekávejte jeden vlog. No tak jo, to je k téhle informačce všechno. Mějte se, no a já se s váma učím a u dalšího videa se mějte. Takže čau! Jo, a právě jsem tohle video dostříhal, je to taková mobilní grafika, takže se to takhle třese. Jo, ale ještě jsem vám chtěl říct jednu věc, že na tohle pozadí, který je za mnou, si můžete zvyknout, protože to bude u každé informačky. Tohle pozadí bude u informaček, tamto bílý s tím dřevem, to bude u gamingu a u let's playu a u livestreamu a to bílý zeď, já jsem teda češtinář, ta bílá zeď bude s těma plakátama, bude normální vlogy a tak a skeče a tak. No skeče budou, to ještě nevím, no takže se mějte, no a čau!